Takže lidi, zdravím vás u svého pokusu na program OBS. Dneska si zahrajeme hru Awesome Doubts, což je nádherná MOBA 2D multiplayerovka, kterou si můžete pořídit na Steamu, bude odkaz bude ve videu. Tak se do toho pustíme, jo? Ještě si musím vyzkoušet, jak musím mít hlasitou hudbu a tak. Ježiš. What the fuck am I doing with my life? Tak. Výborně. Teď to zkusíme, jo? Dáme play. Dáme si normálně asi battle. Dobře, můžete hrát až se dvěma kamarády, který mají ovladače. Takže já můžu dát ready. No, vezmeme si prvního. This is his prodigy. Musím se stáhnout. Jsem úplně hrozně rád, můžu se dokonce podívat na mimoherní vlastně pohled na to. Prostě dám alt-tabulát a můžu se zase dívat, můžu se dívat na hru. OBS řekl, že bude mnohem lepší než Fraps. Vyhození prachy. No, uvidíme. Ještě pořád vychytávám nastavení a tak, takže doufám, že tohle bude perlička. Startu. Můžete vidět videí z DeviantArt, myslím. Obrázky, co nám nakreslili fanoušci, takže... Můžete něco nakreslit, pak jim to tam poslat, bude takhle hezký v loading screenu. A máme poslední 50 sekund a jsme jenom 3, nebo 2. Tohle mě trošku štve. Jako jsem nevěděl, že by to tak bylo načtené, ale tak víte co, je jeden za co, dopoledne. Já ani na sebe nemám, ale ty. Tak jak je 30 sekund do startu, doufám, že to vidět. Pat, pat, na.
14, 13, 12, 10, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 5. Jdem na to. Takže. V této malé lopičce jsme přeletěli. Trošku se nám to nabije. No, Takže kam jsem tank, jsem prostě spíš... Ty vole, takže v první mám pár zkusů, takže je to takový Blade Storm. Dobrý, Pinch. Ať moje základní toky proráží jiný nepřátelé. Jdeme na to. Máme velkou šanci, já bych řekl.
Můžeš ho zabít, Nevadí. Ta opice dává mini. A už si myslím, že ho je Vedle. Výborně. Já se k ním... Oni mají sami tanky, to si nevím. Ale ne, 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 pryč! Dobrý. Fuj, už mi to skoro zabil. To byla nějaká jeho... Ty vole, hele. Teď jsem měl štěstí. Zabil jsem svoje miniony! Tak, vím, Tak mi. Ale jak vidíte, tady, tak nejsem špatný. Co stolik? To nečekal. First blood. Frog G je fajn. Já se zacím. Frog G left the build. Fajn, co si můžeme koupit? Dělej se, Můžu! To bylo těsný. Co máme dál? Health. Automatically regenerates health. Nebude hrát na regen. Nejsme tanky, to je dobrý. Potřebuji to překvapit. Zabil jsem.
Takže jdeme na to. Jane a Dragon. Vezme se teda někoho jiného asi. Doufám, že to funguje. Tak, poslední chybí. Mám minutu na to. Jo, na to! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Rozlečte space. No, co je jeden bod? Já jsem Bay a teď to hostuje nějaký payback. Tak doufám, že to bude v pohodě. Takže mám basic attack a pak budu házet ten proto padivadivo. Budu asi sám. Já jsem taky.
Mě zabez bez spodem. Tak dá jdeme to. Takže ještě jenom chvíli, protože můj miláček se chce se zahrát. No, nemám žádný celery. Player disconnected, to je fajn. Ne, chess is connected. Ty vole, to se umět nevědět. Já jsem se zrovna nejsem černý. Ty vole. Everybody!
Ne, Connecting! Je, yeah, no, vy jste se vedl, ale ty tým máš jenom obranu. No tak! Zatehl! Weapon. Okay. Okay. Damage. Zkus si zjistit. Co mi teď bolí? An ally has been killed. Your turret is under attack. Bridge open. Be right back.
An epic treasure! The might of the ice cream knight is always right! Yes! Of course! To talk to them, Max Hell! Too expensive! Right! To bring a key back! Money! Shoop! To wait for the cookie store, thank you! Yes, this is how we do the face! Já bych mě zabil sebe, protože to nebylo vtipné.
To bylo. To nebyla rána od supporta. Možná mám měnit peněz, takže... Tak, co si koupíme? An epic treasure. Fajn. Jeden proto, že mám tedy hebrek rád. Cože? Ne? Takže já bych se chtěl tímto rozloučit s vámi i se všemi ostatními, takže vůbec nevím, co říkám. Fakt, tohle byl test na OBS. Uvidíme, co z toho vyjde. Zase příští díl. Čau.